Tak máme za sebou tu první základní část toho zkoumání o pravdě. Zkoumání kritické, zkoumání, které chce tu hodnotu myšlení ověřit. Je to zkoumání náročné, ta náročnost jako vyžaduje takový určitý vyjasnění motivu, proč takový myšlenkový trápení podstoupit, proč to absolvovat. Že jo, viděli jsme, že tam jde o celkem frekventované logické operace, což samo o sobě někomu potížně nedělá takovou, ale někomu značnou. A jde tam o vyvracení toho oponenta, který ve filozofii by měl být vždycky po ruce. A v tom vyvracení jsme teda zjistili, že přechod z antiteze k tezi, přechod od skeptika k potvrzení hodnoty našeho myšlení v některých soudech, že se musí taky ještě vypracovat určitou analýzou našich soudů. Všimli jste si, že ta teze i antiteze, celý ten problém probíhá v určitých soudech. A my jsme je jako nazvali z logiky, že to jsou soudy kategorické ve formě S je P, S není P. A analýzou těchto soudů jsme přišli na to, že oni mají některé nutné vlastnosti, nutnou pravdivostní hodnotu a nutnou dvojčlenost té pravdivostní hodnoty, a právě tenhle předpoklad zajišťuje ten logický přechod od skeptika, který je s tím rozporem evidentně nepravdivý, k potvrzení té teze. No a tím je daná první část toho zkoumání, že se prostě vypracoval nějaký argument ve prospěch hodnoty lidského myšlení. Druhá část musí obsahovat námitky proti tomuhle argumentu. A ty námitky jsou v dějinách lidského myšlení ostré, známé a v poslední době i frekventované. A mně se zdá, nevím, jak se vám to sleduje, jako ty vaše reakce jsou tak jako věci, ale jo, nevím, jak ten celkový přehled o tom postupu, jak je možno získat z těchto výkladů. Proto bych teď po skončení té první části nastolil otázku, proč to vlastně děláme. Proč se ve filozofii soustředujeme tak křečovitě, může se zdát křečovitě, neuroticky, na to prověření hodnoty myšlení. On nás, že jo, filozofy po novověku nebo v současnosti, on do toho problému nejvíc sáhl Descartes, který prostě hledal pevný bod, on říkal Archimedův bod, hledal pevný bod pro naše myšlení. Zřejmě to považoval za důležitý. A jestli jsme trošku teoreticky angažovaní nebo zajímají nás věci, tak bychom mohli uznat, že ten Descartův počin
je jako zaslouží pozornosti a je chválihodný. Postavit vědění na pevný základ. Descartes tohle udělal ve své době, kdy ho pohoršila, to už jsem říkal, ta roztříštěnost různých směrů a nemožnost orientovat se, který teda je blíž skutečnosti, který ne. Ale ten jeho zájem byl primárně teoretický. Dneska, v době, která se říká postmoderní, jsme v jiné situaci. Já vám asi rozsvítím, ne, když píšete. Dneska jsme trošku v jiné situaci. Jednak pokud máme teoretické naladění a vidíme, že teoretické myšlení není jenom hra, není to uzavřený v nějakých učebnách nebo výzkumných laboratořích. Pokud chápeme jako význam teoretického myšlení, tak automaticky na tu Descartovu nabídku přistoupíme a vezmeme ten problém i na úrovni teoretický. Ale dneska jsme ještě v jiné situaci. V postmoderně totiž už se ukázalo, že stav filozofického vědění mocně určuje životní praxi. Že to není uzavřený v učebnách. Že se to v různých převlecích ideologických, vědecko-expertních dostává do myšlení populací, společností a podstatně to určuje jejich život a můžeme bez nasázky říct i zřejmě i kvalitu života, která závisí na té základní racionální orientaci. Tohle za Descartes nebylo. Že jo? Za Descartes praxe byla určovaná nábožensky, v jeho prostředí křesťansky. Čiže Descartes si mohl, nebo jeho kolegové si mohli cosi tvořit teoreticky, ale ta praxe běžela pod náboženským, v náboženském předurčení víceméně. Kdežto dneska, že po rozchodu s náboženstvím, kdy vliv na veřejnost i do osobních životů vykonává ratio, lidská racionalita, tak musíme počítat s tím, že ty myšlenky prostě budou žít i v reálu. Že budou určovat chod společnosti, politickou orientaci, osobní orientaci životní. Že člověk teda tím, že se zajímá opravdu všeobecně, teoreticky, tak rozhoduje o tom, jestli může spolehlivě uvažovat o sobě. O sobě jako člověku. O svých volbách. Jestli jsou tyhle dobré, tyhle špatné. Co je podstatné v životě, co je vedlejší. No, prosím. Příklad na co? Na to, že filozofické myšlení přesahují ty reality. No, dneska. Příklad je drastický a dramatický v případě totalitních režimů. Totalitní režimy jsou evidentně stělesněním, uživotněním filozofických myšlenek takových autorit, jako je Hegel třeba. Hegel pojal vztah jedince a společnosti jednostranně ve prospěch společnosti. Řekl, že stát je všechno v lidském životě. A člověk je bezezbytku podřazen finalitě a určení státu. Stát považoval za rozumný, dějiny považoval za rozumný. A všechno, co stát určí, je pro člověka skvělý. Protože stát je realizací absolutního ducha. No tak tahle bomba vybuchla ve 20. století. A jako dokladů těch vlivů, těch konkrétních vlivů filozofických systémů, jejich hlavních myšlenek do životní praxe, cokoliv vezmete, tak najdete spojitost s filozofickou myšlenkou. Cokoliv v našem životě najdete. To bychom si mohli jednou tomu věnovat určitou část.
Čili když ten problém pravdy teoretický, zdá se čistě akademický, když se nám ho nepodaří vyřešit pozitivně, tak vždycky stojíme před možností, že kdokoliv řekne, víte, pánové, vy máte hluboký myšlení o smyslu života, a jo, ty myšlenky, hezky se to poslouchá, krásně to artikulujete, víte, ale to platí jenom pro vás. To, vy to nemáte jištěný nějakou solidní verifikací objektivní hodnoty těch pravd. Že by myšlení mělo takovou výkonnost, že by prorazilo lidskou subjektivitu a mohlo si nárokovat objektivitu, to nemůžete. A tenhle ten oponent žije právě z toho, že problém pravdy je nevyřešen. Ano. Jestliže není teoreticky vyřešen a ten oponent je trošku obeznámen se stavem teoretického myšlení a se stavem pravdy, v teoretickém stavem pravdy, jestli je obeznámen, tak je schopen tuhle námitku, a to nebude jenom v soukromí. To je veřejně, to je v učebnicích, to je na katedrách, hlavně humanitních oborů. Jinak řečeno, ten často zmiňovaný relativismus, to je přímý důsledek toho, že se nepodařilo pozitivně vyřešit základní hodnoty myšlení. Ten relativismus na té nouzi parazituje, žije z toho a šíří se jako vyšší typ racionality, jako poučenější, kritičtější forma jako zvládání lidské problematiky. Takže ten Descartes to ještě neměl takhle dramaticky, on byl uzavřen v té teorii. Když to dneska v postmoderně, kdy je absolutizace, jakákoliv absolutnost, kromě svobody, svoboda ta je absolutní, svoboda je všechno, zákon je nic. Odpovědnost je nahrazována libovolností, to je současný postmoderní poselství. Odpovědnost nahrazovaná libovolností. Všechny univerzální systémy se hroutí, protože se nenašel podklad, rozumný podklad, pro to, aby mohly stát pevně. Všechno je relativizováno, partikularizováno. To je stav postmoderní reality, ať myšlenkový nebo praktický. A na tohle myslím, když už není jiný motiv, když už člověk není čistý teoretik, který vidí, že ten problém hodnoty myšlení je významný sám o sobě, tak na tenhle ten stav, který stačí udělat dva kroky dál, rozvíjet konsekvence toho relativismu postavení a zjistíte, že jste ve váku, že nemáte opěrný bod v ničem. Že ten postmoderní relativismus ty opěrné body systematicky programově rozkládá. Tak na tohle je jako potřeba inteligentně reagovat, totiž tak, že se to prověří, že se to nezávisle na těch zaběhaných způsobech myšlení, nezávisle na těch autoritách, které tomu dali dynamiku, že se to začne prověřit. A to je smysl i tady toho našeho počínání, že se hrabeme v těch teoretických těžkých věcech vyvracení skeptika sporem a zajišťujeme to všelijak. Protože ta stabilizace lidského myšlení dneska není něco krajová nebo indiferentní. To je myslím, problém, který rezonuje veškerou tematikou, nejenom filozofickou, ale i společenskou, vědní, humanitní, to je naprosto, naprosto jasné. Takže tohle jsem měl potřebu vložit do toho výkladu.